Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Ahoj, já jsem Sero, vítám vás u dalšího videa a dneska se podíváme na stroj, který se tady na kanále ještě jako nikdy neobjevil. Je to proto, protože s tímhletím strojem jsem v podstatě nehrál. Replay, na který se podíváme tady v té bitvě, byla moje druhá bitva Slam, kterou jsem kdy prostě na svém účtě zahrál z jednoduchého důvodu. Prostě VG přidává málo desítek a když máte, když máte všechno vyskoumáno, tak se vám hromadí tady to číslíčko. A když je tady vaše tady to číslíčko dostatečně vysoký a případně si ještě pomůžete Uh, nějakýma slevičkama na výzkum, uh, jako je tady třeba, tak prostě jednoduše uh, si můžete dovolit skipnout rovnou na desítku, kdykoliv vyjde nějaká nová. Což je něco, což, uh, což je něco, co já dělám uh, už poměrně dlouhou dobu, uh, je to, to, hlavně z toho důvodu, že teda jsem content maker, takže vždycky vám uh, v den, nebo v den peče, kdy vyjdou nový tanky, vždycky vám chci ukázat všechny tanky, a proto jsem prostě Lea vůbec nehrál. Hrál jsem tohle s Firstem, myslím si, že no, bylo to pár dní zpátky na streamu a už byl konec streamu, už nás nebavili, nebo nám nějak moc nešly desítky, tak jsme hráli takový random piky a mě napadlo, že se dám Lea, který má od minulého nebo před minulého peče úplně nádherný PBR model. Fakt vypadá moc pěkně ten tank. A ten tank je taky docela zajímavý. Je to sedmičkový metko, který v podstatě jako je takový jako ve všem průměrný, ale máte velmi zajímavý dělo, uh, máte dělo, který má 290 alfu, což je na sedmičkový metko dost nezvyklý. V podstatě 34 jednička je jediný sedmičkový metko, který má větší alfu, ze, ze vš teda, uh, který má takhle vysokou alfu, ale má ještě vyšší. Uh, celkově to dělo je zajímavý, nemáte moc dpm ale to je pochopitelný, uh, na ní nízkým týru nemůžete mít zároveň dpm a... Uh, respektive vysoký reload a alfu, respektive vysoký dpm -ko a alfu. Eee, to dělo 155mm, Pne 194 cr ta alfa moc pěkná a 10 stupňů deprese. Tohle to jsou v podstatě jako vlastnosti toho tanku, který z něj dělají docela zajímavý drandítko. Velká nevýhoda tohoto tanku je, už je maximálka, máte maximálku 45 za hodinu, což je, řekl bych, dost málo, ale ten pancíř dokáže sem tam ocinkat, ten vrchní plát, uh, má tady pěkný úhel, nějaký šestky, dokážete cinknout, to stejný ta věž, uh, ale hlavní uh, věc tady toho tanku, hlavní záležitost, hlavní výhodou je právě ta alfa. Uh, moje druhá bitva slem, aby jste opravdu jako <laughs> viděli, že nekecám, mám tady dvě bitvy. První byla špatná, druhá byla, nebo první byla já už ani nevím kdy, a druhá byla tady ta, na kterou se podíváme. A Uh, myslím si, že jako některý z vás ocení taky nějaký low tier gameplay, nebo low tier, prostě gameplay nižších týrů, uh, než desítek. Jsme teda s Firstem na naleziště mědi, oba máme uh, Lej, Lea, oba máme Lea, ten Leo nebo to Leo? Oba máme, no prostě oba hrajeme sedmičkové, uh, sedmičkový švédský uh, tank, a rozdělíme se samozřejmě na levej flank tady na této tý, mapě. Tady tu mapu jsem na této mapě nebo v této bitvě viděl po jako opravdu hodně dlouhý době. Je to z toho důvodu, že v podstatě tier 7 vůbec nehraju. A tahle ta mapa má cap právě do týru 7, takže s osmičkama a veš tady tu mapu nemůžete dostat, je se omlouvám za trošku lagy. No, hnedka první na holení tady v přepalu LTTBčko. On, bohužel díky tomu, že má fakt dobrou pohyblivost, tak já se mu nestihl dát ránu. Firstera naštěstí jo, ale to LTTBčko si zapamatujte, protože uh, LTTBčko jede, jede, jede. A LTTBčko stojí, ale LTTBčko tady pojede druhý, druhý kolo. Uh, já jsem mu tady chtěl dát ránu, bohužel on díky ty svý skvělý pohyblivosti, co LTTB má, uh, tak mi ujel a opět tady jede druhý kolečko. Tentokrát aniž by mu kdokoliv dal ránu, takže on nás tady drží spotlí a je dost otravné. jako nehraje to úplně špatně. Sice ztratil teda ty hábka, který ztratil, ale... Uh, nehraje to úplně bídně. Uh, tady krásná ukázka to armoru. Můžeme se podívat, kam je bouncenul. Uh, reálně mě to docela zajímá. Uh, pravděpodobně buď bounce Upper Plate, kde nevidím žádný odraz, anebo věž, kde nevidím taky žádný odraz. Munka S tak nevím, kam mě bounce. každopádně předpokládám, že na upper plate. A tady je krásně vidět ta velká alfa. First tady teďka dostal <laughs> First tady teďka dostal v podstatě jedničku od, od Smashera uh, Takže First nám tady bohužel v PBR modelu plápolá A to by to komplikuje, protože na takhle nízkém týru je velká koncentrace jako lopat bych řekl, špatných hráčů, což na věříčkách poslední dobou teda to, taky víc a víc, ale uh, na tom loutíru, když přijdete o četaře, který je fakt jako výkonný četař, tak to není úplně růžový. Plus k tomu uh, enemy team má prostě smešra, což je, což je, což, je, prostě hrozná rakovina. Já jsem tank, který může ten smešr probít do boku hečkem prostě za tisíc a já můžu jít klidně do garáže. Tady jsem chtěl toho smešra píknout. On tím, že nějak popojížděl, já jsem doufal, že mě netrefí. Dal jsem mu ránu, a co se nestalo. On mi trefil. Já možná, já mám možná vyplý průstřely, proto to nevidím. Protože ve hře si pamatuju, že mě probil sem na, na engine deck. bylo v obrovský štěstí, proto jsme šra. týpek vůbec neví, jak, jak mě probil. Každopádně to, že jsem tady ztratil v podstatě dvě třetiny HP, jak mi v této 2v5 situaci rozhodně nepřidá. náš Arl velmi brzo umře, a tahle ta situace bude teda za chvilku ne 2v5, ale 1v5. Uh, já zatím jsem v té bitvě nestihl nic moc udělat, uh, v podstatě uplynuly teprve dvě minuty a už jsem úplně sám. Tady jsem čekal, jestli budu mít ránu na to, na to AMX, bohužel jsem ho misnul a na, nalítlo na mě to LTT. -bo. Opět mě bouncnul, uh, já díky tomu, že jsem měl nabitý adrenalin, tak uh, jsem ho stihl Nerylou zabít. Doufal jsem, že tady bude ta 43, což se stalo, nabil jsem si Golda a tady mě podrželo dělo a zabil jsem ho. Takže z 1 v 5 situace se v celku rychle jednoduše dostáváme do 1 v 3 situace. A když se podíváme na to, co zbývá teďka v podstatě proti nám, tak tamhle je to sedmičkový francouzský AMX, -o. Tohle to bylo jako velký štěstí, mně se povedlo, díky tomu, že Leo má 105mm dělo, to znamená má v celku pěkný modul damage, uh, povedlo se mi blow upnout přes v podstatě, celou mapu na jednu ránu to Amixo. Uh, to je jako pěkný, pě jakože pěkný záběr, uh, to znamená už třetí tank uh, jsem se dal v podstatě uh, po následujících ranách, to znamená me medaile uh, Reaper, St trojčičkou, myslím, bude za tady tu bitvu. No a už zbývá jenom ta, uh, to sedmičkový čínský TDčko a ten smasher, který bohužel nevím kde je. A hodně se ho bojím, protože pravděpodobně na 99% jsem od něj na ránu, uh, pokud mi nedá nějaký fail -héčko. Uh, já teďka, můj plán byl takový, že jakož nevím, kde ten smasher je a vím, že má ještě HPčka, tak pro mě bude teďka lepší a efektivnější a prostě jsem předpokládal, uh, že tady někde najde ta T34 dvojka GFT, kterou bych, mohl, kterou bych mohl nějakým způsobem začít trošku z ní uhlodávat. Mám 10 stupňů deprese, takže tady hraju v opatrně přes horizonty, v opatrně píkuju, kde tak nějak by mohly být enemy tanky. A pokud se nepletu, tak velmi brzo, velmi brzo na mě najede ta 34 jednička. A najede z pozice, kde jsem ji vůbec nečekal. Uh, to pro mě teďka není dobrý, protože na zádech se nám taky spotl smasher a já s tím, že jsem teďka musel koukat na tu, na tu TD, tak jsem nemohl sledovat uh, obě strany. Takže jsem vůbec nevěděl, jestli na mě ten smasher třeba míří nebo ne. Uh, chtěl jsem ho tady treknout, bohužel se mi trek nepovedl, ale on to tady prodal. Uh, najel se na mě velmi špatně, uh, já jsem si ho tady chtěl detreknout, což se nepovedlo a dostal jsem od něj ránu. Uh, což v zásadě... Neříkám, že to nevadí, ale stejně bych byl na ránu od toho Smashera, ať bych měl 500 a nebo 150 HPček. Takže tohle to byla pravděpodobně taková nutná rána, kterou jsem potřeboval takenout. A z 1v5 situace se dostávám do 1v1, mám 4 killy, 3100 damage a zbývá proti mě Smasher, který pokud se nepletu, tak je na nějaký dvě nebo 3 rány, má 500 nebo 700 HP, možná ani jedno. Má dokonce 350, tak si to nepamatuju správně. A Teďka jsme se navzájem spotli, ten Smasher tady jako klamoval ten kopec a já jsem doufal, že ho tady probiju, tenhle ten Bound pravděpodobně si troufám říct, že stál tu bitvu. Ale to stejně bych mohl říct o tom píku před toho Smashera, jak, jak, jak mi tam dal tu nepříjemnou ránu. Že ono to bylo jedno s druhým. Jenom tak v všimněte si, že mi už pomalinku dochází munice. Leo má na tom velkým 105mm děle opravdu jako málo munice. A pokud byste fakt měli někdy nějakou hodně epickou hru, tak vám tam munice může chybět. No, s jsem to Smešera a já teďka co musím udělat, tak ideálně vybejtit ránu, aby on vystřelil a... Uh, mezi tím co on bude nabíjet Tak já bych ho zabil Bohužel jsem v takové blbý pozici Že nemůžu ujet nahoru Protože je to do kopce uh, Ten tank je který máme pomalej A uh, zároveň se tady není v podstatě kde schovat Smasher na mě jede Já mu tady dávám goldem ránu A on na mě nemá depresi On na mě nemá depresi Zabiju ho, trefím ho do spotu. We didn't penetrate their armor <laughs> Takže Mohl to být fakt hodně pěkný koloban A byl jsem Takhle blízko od toho, ale Smasher bohužel uh, byl lepší. Uh, armor Smashera byl lepší, můj Aim nebyl dostatečný a tady tu bitvu teda bohužel uh, prohráváme. Uh, tak jako tak si myslím, že to byla dost pěkná bitva. Uh, tenhle ten stroj je, je pro mě v podstatě úplná novinka, protože předtím, než jsem ho šel hrát uh, s Firstem tady tu bitvu, tak jsem zjistil, že na něm nemám ani ani posádku, měl jsem tam myslím 75% a měl jsem snad i stokový moduly. Takže tohle byla moje první bitva v topový konfigurace Lea a musím říct, že ta vysoká alfa je na tom sedmičkové metku docela zajímavá a možná si pohrávám s myšlenkou, že bych Lea někdy začal stovkovat na streamu, protože ten tank je fakt jako docela, docela dost, dost výjimečnej uh, tou alfou a tou gun depresí docela dost vyhovuje mýmu playstylu, takže uh, pr možná se můžete těšit na nějaký Leo stovkovací uh, gameplay stream. Uh, byla to první třída válečník High Caliber, jak říkám, rozpadovač. Třetího řádu, řekněme, a uh, 3400 Dimič. Uh, bohužel, First, jak tam dostal, vykliknuto toho smešra tak uh, mi nemohl být tady v té bitvě moc nápomocný. Uh, Jediný, kdo pak tady něco trošku uh, zahrál na stříle, byl to uh, byl ten Arl, který zvládl 18. když není moc dobrý hráč, ale držel tam nahoře docela slušně, takže. Bohužel, bohužel to, to, nestačilo na výhru, protože, protože Smasher je prostě lepší než, než můj Leo, nebo než můj Arl, nebo než náš Tiger v podstatě je vše, lepší než úplně celý náš tým dohromady. Uh, prostě, prostě tank diff, no, nejde nic. Efektivita uh, několikrát tady neproměnilo, samozřejmě těch několikrát mělo za následek, to, že jsem tu bitvu prohrál, stejně tak jako ten pík před toho Smashera, ale nedá se nic dělat. Uh, každopádně bitva mi to přišla natolik z... no... Nebo takhle, Nevím, jestli vám ukazuju tady tu bitvu. Spíš kvůli tomu, že se Leo tady na tom kanále neukázal, anebo že to byl jednavé pět koloban, nebo že to byla pět koloban šance a neproměněná, v pozdě oba důvody jsou asi validní, takže někdo z vás to videjko může vzít jako nějak kecací typy triky, pohled na Lea, někdo zase třeba jak skvěle prohrát kolobana a poučit se schyb nebo. To je, to už je v podstatě jenom na vás. Takže tak, uh, tohle by byl teda Leo. Uh, já ještě rychle tady skočím do garáže, protože možná se mě některý z vás budou ptát na vybavení. Uh, takhle hraju Leo vybavenýho, uh, zásoby, munice, vybavení. Můžete video pauznout, screenshotnout, udělat podle mě a uh, přeju vám hodně štěstí. Slem. To bylo všechno z tohoto videjka. Já doufám, že se vám tady toto video líbilo. Pokud jo, určitě hoďte palec nahoru. Uh, velmi, velmi se blížíme 8 tisícům odběratelů. Tím pádem, pokud tady nemáte odběr, tak bych byl moc rád, kdybyste odebírali, ať třeba dokonce září chytneme osmičku, to by bylo naprosto úžasný a pak by bylo docela možná reálně hitnout desítku do konce roku, což by bylo naprosto, naprosto nepochopitelný pro mě. Takže před, moc děkuju, nezapomeňte taky joinout náš komunitní Discord server, kde nalazujete novinky ze hry, oznámení o streamu, kecasí roomky, prostě úplně všechno a dejte taky follow na kserácký Instagram, tam se dozvíte všechno. Moc krát děkuji, že jste koukali a vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte a ahoj.